Tak se pomalu můžeme tady dopředu rozjet, jo? Už? A na co chceš čekat? Prosím tě. Se bojím, ještě se rozjíždět, já nechci ještě se rozjíždět. Tak dej vědět, až se odhodláš, jo? No tak jako můžu to zkusit, jo, ale já se strašně bojím. Tak se pomalinku rozjedeme, jo? Pomalinku. Tak pojď. To je ono a plyn trošku. Já se bojím. Plyn malinko. No, vidí. Já jedu! Tak a teď pomalu, jo, opatrně. Dobrý, trošku nám to skáče, to nevadí. Zkus přeřadit na dvojku klidně. Ne, to nezvládnu. Musíš. Ne. To nám to jinak bude hrozně řvát. Ne, tak trošku nechci. Přidej plyn. Ne. Trošku plyn a dvojku, pojď, zkusíme. Víš, že tam bylo 40? Neřeším. Víš, že tam byl zákaz vjezdu? Jo, pohoda, neřeším, cajti tu nejsou. Stejně mi nemají za sebra, když nemám řidičák, ještě víš co. Co tamhle to bylo za značku? Víš, já nevím, prosím vás, řidičák je milion, to jako kdo se v tom má vyznat, se to nikdo nepoužívá. Tak, teďka odbočíme doprava. A to bylo doleva. Tak teďka prosím tě už doprava, jo? A proč blikáš doleva teda, když jsme říkali teď doprava? Jo, pardon. Tak teď, když už tam blikáme, tak opravdu pojedeme doprava, jo? Uh-huh. Super. Tak, hezky pomaloučku. Jasně. Dvě kila. Stačí. Mně to prostě nejde. Prostě já se to nemůžu. Já nikdy nebudu umět řídit. Můžu k vám? Tak. Super. No, nevím, jestli je tohle úplně ideální obuv teda na řízení. Ale pane učiteli, já jsem zvyklá, nebojte. Brzdu, brzdu! Já to mám zaseklý podpátek! Ježiši, to říkám. Jejda! Ježiš! Ježišmarja! Ups! Ups! Jejda! Jejda! Ježiš, já jsem fakt kráva. Jejda. Paráda, no, tak to bylo naše zrcátko a i toho auta vedle zrcátko. Pardon, ježišmarja. Ach jo. S tím měla. Drž volám. Můžu se jenom zeptat. No. Co vlastně znamenají ty čísílka, co jsou na těch autech? Tady ty, tyhle. No, to je SPZ-ka. Pardon, ještě jednou. Co to je co? Co když tamhle ten vyjede teďka? Což teďka bude červená? Mám zastavit nebo? Asi logicky jo, no. Ježišmarja, on jede úplně blízko mě, co mám dělat? Ježišmarja, tady jsou všude auta kolem mě. Co si o mě myslí, když takhle jedou za mnou? Doufám, že nepíchnu kolo. Doufám, že nenabourám. Máme benzín? Myslím, že už bys měl řadit. Ale prosím vás, tohle jsou vysokootáčkový motory, to ještě to ne. Musím nechat takových krásných 2,5, tomu dělá dobře. A vlastně proč vůbec máte 5-stupňovou převodovku, když v tomhle roce už začne dělat 6-stupňový? To jako mi trošku uniká a je to jako dost fatální teda, no. Víte vy vůbec, co je tohle za kontrolku? Že vám to tady svítí? Tak to je paráda, že učíte autoškole, vůbec nevíte, co to je za kontrolky. To je vtipný, no tohle. Helejte se, jak slyším ten volnoběh, tak si myslím, že váš řemen jako vám za chvilku odejde. To jako už bych to servisoval, to není zdravý tohle. Vidíte to auto? Vidím. To je pořádná raketa, jo? To je osmiválec, 612 Nm. Neskutečný. Haló, čauko. No to snad myslíte vážně? Nerušíš. Volat za to. Volat za volantem. Povídej. No já jsem teďka v autoškole vyšla řídím, no ale tak to nevadí, povídej. Zastavte se a vystupte. Jako fakt?
Hello. On se s tebou rozešel. Počkejte, to je debil. Ty vole, už to bude vteřinku. No hele, já si musím, on tady trošku na mě kouká debilně, takže to. No tak čáko, já ti pak zavolám, jo? Čauko, čau čau. To nemyslíte vážně, snad doufám. Co? Mě byla kámoška, to nemůžu prostě odmítnout. Tady prosím tě, zrychli na 30 teďka, protože jedeš strašně pomalu zbytečně. No to jo. Zrychli na 30. Haló? Nepojedu tady 30. Jo, pojedeš. Tak, tady pojedeme doprava. No to určitě. Já jsem se to zaplatil, takže já se budu jezdit kam chci, jo, děkuju. Tady, která je to značka? Haló, značka, stop, máš zastavit. Zastav teďka. Ne, já chci ještě jezdit, já jsem se to zaplatil a budu jezdit, mě to baví. Zastav, říkám. Jedu dál, jo, díky. Pardon, mě to chcíplo. No, tak ještě jednou, jo. Tak pomalinku, tak a plyn trošku. Ups, jejda. Ježiš, tak ještě jednou asi, že jo. Tak nějak se nerozjedeme asi, že? To je pravda, no. Tak do třetí ze všeho dobrého, pojďte. Pomalu spojku a potom ten plyn, jo? Jak jsme se to učili. Tak, paráda. A plyn teďka. Tak. Znova, že jo? Sakra. Já to neumím, prostě. Rychlejc. No jo, Ježíši Kriste už. Uklidni se, já tak se mnou nebudeš mluvit. Vy se uklidněte, mě už to štve tady s váma, to je hrozný. Pozor! Já to vidím! Hele! Mohl bys řadit trošku ladněji? Ne. Šlo by to? Ne, fakt. Jsem jenom nevyvinul tebe tady. Ještě chvíli a já se vystoupím, já už to nezvládám tady s váma. Tak si vystup, ty jsi to zaplatil, vík? Ty nebudeš mít řidičák, ne já. No tak já se vystupuju. Tak se vystup. No, tak já zastavím. Tak díky, naschle. Aspoň si hezky zatáhnul tu ruční brzdu. Fakt, tohle nemám na to. Ups, ten tam stál trošku blbě, co? Stává se, no. Tak, teďka zaparkujte tady vedle těch popelnic, dobře? Dobře. Jejda. Teď nemáme nárazník. To asi ne, no. Tak já jdu, paní učitelko, jo? Ano, jeď. Takhle. Ano, dobře řadíš. Jo. Můžu trojku? Ano, můžeš. Super. Pozor, semafor bude. Jo, už ho vidím. Mám zastavit? Ano, zastav. Tak já stojím. A paní učitelko, tohle, to je značka hlavní silnice. To jsem teďka viděl v učebnici, co jste mi dala. Ano, to je správně. A tohle, to je stopka. A to znamená co? Stop. Co znamená? Zastavíme. Ano. A tady je napsáno 30, což znamená, že můžeme jet rychlostí 30. Ano. Takže já pojedu 30. Možná radši 29, abych nebyl úplně na limitu. No a co holky? No holky, já bych i zájem měl mít tam o Marušku, ta je taková chytrá a hezká, ale oni mě moc neřešej, no, já nevím. Tak to určitě začnou, to je dobrý. Jo, já vím. No, už bys měl možná řadit. Prosím vás, tyhle motory. No, hele, už bys měl řadit. Prosím vás, tyhle ty motory mají radit. Ještě jednou, prosím. No, hele, myslím, že už bys měl řadit. Prosím vás, tyhle motory mají rádi vy. Myslím, že už bys měl řadit. Prosím vás, tyhle motory mají rádi. Tyhle motory mají rádi? Ne, tyhle motory mají rádi. Tyhle motory mají... Rádi. Mají rádi? Asi jo. Rádně ne, podle mě. Co to tady ještě, no, pojď.